Krásný den vám všem. Dneska je to trošku speciální video, protože jak jste pochopili, stojím v areálu v Praze na výstavišti na Světě knihy. Už jsem se vyzvedla i legitku novinářskou. Co vám ještě chci ukázat, tak je hrozně hezká taška, kterou jsem dostala. Parádní, velká, pevná, platina, takže do tý už jsem nacpala svetr, páče mi to horko. A budu si do ní dávat určitě nějaký věcičky. Hele, Verka, ta musí být chudák vyděšená. Nicméně, krom toho, že jsem se rozhodla, že samozřejmě pár nějakých záběrů a tak vám přinesu v klasickém květovém vlogu, tak bych vám chtěla přinést i tenhle ten malej samostatný vlog s nějakýma menšíma vstupama, s ukázkama besed, autorských čtení, rozhovorů. A chtěla bych to i propojit s knížkama, který zajedno si sebou vezu kvůli autorům, za druhý s knížkama, který si odtud přivezu, protože tu mám domluvený nějaký stran spoluprací knížky na vyzvednutí a pokusím se vám z toho udělat takový jako komplexnější video, který by vám mohlo ukázat to, jak jsem tady ty dva dny prožila. Dneska je teda pátek, já se ještě v noci vracím domů a zítra, což je teda sobota, se sem zase vracím a zase v noci se vrátím zpátky do tábora. A co? Následně pak v neděli budu právě zpracovávat tohleto video. Určitě na vás na blogu čekají články, nějaký fotoreporty a další věci. A zároveň budu pár věcí dávat právě i na kulturně, což mám naplánovaný a domluvený. Ale protože chápu, že ne každý je na písmenka, ne každý mě čte na kulturně nebo na blogu, ne každý mě třeba sleduje na Instagramu, tak jsem si i říkala, že vám to spojím takhle s tím videem a udělám z toho takovej hezký, veletržní, komplexní balíček. Tak, jako první věc si hned teď 10 dáme Petra Borkovce a jeho besedu o tvůrčím psaní a časopisu Rukopis Plus, který teď začal nějak nově vydávat, vytvářet a tak dost jsem na to zvědavá. Není to teda pracovní program hnedka ze začátku, je to můj program, který mám tak jako na obohacení právě toho svého pracovního. Určitě vám z toho přinesu teď právě nějakou ukázku, udělám si nějaký poznámky a je to rozhodně věc, o který bych na blog psala strašně ráda. Takže já jdu najít ten správný prostor, což je literární salon. Mám teda mapku, což hodně pomůže. A jdem na to, jdem si to užít. Nový obnovení časopis Rukopis Plus má již své 7. číslo, které vyšlo na Literární akademii. Já bych se možná dál zeptal, jelikož náš časopis vlastně rádi distribuujeme do středních škol a doporučujeme vlastně vyučujícím českého jazyka napříč vlastně i školami. Dalo by se říct, co, jaký přínos můžeme nalézt tomu časopisu právě pro třeba i celkové výuku literatury nebo právě s ohledem na výuku právě toho, co označujeme jako tvůrčí psaní nebo prostě psaní? No, napadá mě jedna pomoc je, by mohla být v tom, že samozřejmě na středních školách, jak s tím mám zkušenost, tak je jakoby málo místa a taky samozřejmě ty učitelé češtiny prostě v tom úplně nejsou pro to, aby zároveň při plnění všech povinností, co všechno, s čím vším se studenti literatury, české literatury mají seznámit, aby se věnovali jako současné vrstvě, to znamená jako nejmladším autorům. Což samozřejmě pro jako lidi, kteří už na GIMPu zkoušejí něco psát, nebo je prostě tenhle svět zajímá, tak a na vysoké škole je to úplně stejný, tak si myslím, že je podmínka, aby nějakým způsobem neustále u toho všeho učení sledovali současnou vrstvu. To, co píšou vlastně lidi o pár let starší, než jsou oni sami, to, jaký jazyk teď používají, co je zajímá a tak dále, dokonce pak i provozní věci, samozřejmě, jak se třeba jako, jak je někdo objevil, nebo já nevím, jak oni objevili si někoho a tak dále, celý tenhle svět. A to ani u nás ve škole, ty vysoké škole, teda speciální, vlastně moc nefunguje, že
když já studentům říkám, no tak jako kam chodíte se dívat na to, co píšou vaši současníci, abyste si řekli, to je prostě časopis, kde jsou už čtvrtý autor, který ho čtu, se mi strašně líbí a je mi blízký, tam pošlu třeba, když se k tomu rozhodnou, nebo tam bych jako poslal něco, co jsem napsal a myslím si, že by to třeba, že by byl rád, kdyby to četl někdo jiný. Jo? Podle čeho se mají rozhodnout? Prostě podle toho, ne že jako jsou někde nějaký strategie popsané, které si najdou, ale že cítějí tohleto a oni často tohleto nevědí a vlastně ani tu současnou vrstvu moc neznají, nesledují, no velice, velice náhodně. A když někdo není schopen vyjmenovat žádnou básnickou sbírku od Vladimíra Holana, je to varovný, ale když mi řekne básník, který třeba má už napsanou skoro knížku, není dobrá, je to prostě začátek, je to první verze a tak dále, jasně, že nezná vůbec nikoho ze současné literatury Krchovského a to je jenom jméno, tak to je teda ještě varovnější. Když si dám menší pouzu na něco, tak jdem do stánku mluveného slova na program Audiolibrixu, kterých já využívám aplikaci na poslouchání audioknížek. Občas do nich i nějakou audioknížku dostanu. A teď by tady měl být program právě o detektivkách, o vývoji jejich psaní, o nějakých nových trendech právě v kontextu těch audioknih a tak. Je fakt, že audioknižky úplně moc nečtu, tak není tomu žánr, co jsem to řekla, detektivky moc neposlouchám, ani nečtu, není to úplně můj žánr, který bych vyhledávala, nicméně občas se povede, občas se zadaří, a hlavně teda od One Hot Booku, teďkon z pár detektivek jsem měla a mám, takže mě tohleto téma, řekněme, vlastně celkem zajímá, moc ráda si to poslechnu a myslím si, že by mi to mohlo dát třeba i nějaký novej náhled na to, jak na tenhleten žánr pohlížet, jak ho vnímat a jak si ho třeba užít jinak. Takže teď mluvený slovo, Audiolibrix a detektivky. Je to stejný i v těch, jakoby, kde je ta hlavní postava žena, že má svého nějakého mužského partiáka? A nebo jestli jsou takový, že to zvládnou sami na vlastní pěst, nikoho nepotřebujou. Třeba Kim Stoudová, že jo, od Angely Marxistový, ta má ten svůj tým, má chlapy ve svém týmu, kteří ji podporují a většinou ji tahají někde z Brindy a zachraňují. Ano, Brinze a Ulriky Fosterové, Erika vlastně taky má, že jo, Petersna ve svém týmu. Tata má dva chlapy v tom týmu, takový jako hlavní, který zachraňujou, už někdo nás napadne. Tak co myslíte, potřebujou teda ty ženský ty parťáky, nebo to zvládají sami? Co myslíš? To je už ta čas, kde se mám krotit. Ja toto neviem, ja tieto detektívky úprimne skúšal som so ženskými hlavnými postavami a to tam všetci zazerajú v týme, ale ja proste nechytil ani jedné. Ja som skúšal Princu a proste tá Erika Fosterová, to bola myslím tá dívka v Levitova. Tak mne sa zdalo, že, a ja neviem čím to bola, mne sa zdalo, že vlastne tá hlavná postava nekonala racionálne, bez ohľadu na pohľavy, ale zdalo sa mi, že proste robila veci, ktoré by proste nebol ten príbeh pre mňa uveriteľný, že sa chovala proste zvláštne. Potom som skúšal Kamilu Läckberg, takú tú ľadovú princeznú alebo jak, a vlastne to isté cez kopírak. Potom som skúšal Angelu Marsons a zase mi to prišlo, takže ja nejsem na toto, ja proste už si žiadnu ďalšiu takú nekúpim. Ale neviem, prečo to je, že neviem, môžem o tom diskutovať, že prečo to je, že či vám sa to trebárs nezdá, alebo vám, či sa to nezdá. Možno, že si tie postavy v ďalších dieloch potom vyvinú, že sú to úspešné série a ja verím, že to má kopec fanúšikov. Čiže ja vlastne neviem, že či sú odkazané na tým, alebo okolo sme sa správali divne a ja neviem, že či boli odkazané na tým. No a když vezmeš ty mužské detektivy a ty detektivky s těmi mužskými
hrdiny, tak tam ti to přijde vždycky jako uvěřitelné, třeba Olsena, když vezmeš jeden kvér, máš pocit. Pohodně asi ano. Tam jsem nemal ten pocit, ale název, že to byla ta Ladná princezna, že to byla nějaká novinárka, to ani nebyla detektivka, ne? Že... A spisovatelka ide do domu a vie, že sa tam niečo deje a ide do... To je presne jak v tom horore, že nechotám a on tam niekto ide, že to nie je dobrý typ horor, že všetci ale nechotám, keď si niečo stane, tak tam nechotám. A toto presne, že sa vlastne chovala tak divne a divne sa rozprávala, divne... Zatiaľ asi nie, no. Takže u tých mužských som nemal... A možno existujú aj také knihy alebo audioknihy, že kde by som mal ten pocit, ale zatiaľ žiadna ma nenapadá, že ne, aj Olsenovky sa mi zdajú v zásade uveriteľné podobne. Alebo teda jedna vec je, že či je príbeh pre mňa uveriteľný, že niekedy menej, niekedy viac, že je to už proste ako trošku je toho moc. Ale tu mne šia ani o ten príbeh u týchto troch, ale o to, jak sa chovala vlastne tá hrdinka. A ja neviem, že či to uspeje, že to proste bolo to prvé, že je ešte taká... Lebo aj tá u princí bola nie taká, že nová policia, ktorá sa bola nová v policii, že ona potom možno rozpeje a chová sa uveriteľnejšie, ale sa mi zdalo, že to nie a u mužským som nemal nikoho. Taký pocit, že by sa nechoval tak, ako by sa choval. Simrauch pauza, preclík, víno, limča, víno, ranolek, zabavej. Od školky se známe, jo, tady s madam. Tůkrámo, ještě. Máme toho moc. Máme večer už, vás upozorňuji. A já jsem měla zbytek dne dost rozlítaný. Takže to, co jsem vám chtěla natáčet v průběhu, vám tak jako naprůstřehuju teď. Po besedě v Audiolibrixu jsem se vrhla na besedu a autorské čtení s Janou Karšovou o její knižce Sametový rozvod. Z toho nemám ji přečtenou teda. Brzo se na ní chystám, ona je to docela tenoučký, takže si myslím, že teď, jak budu doma a budu marodit, takže by padnout mohla. A mám pro vás ukázku z jejího čtení. Ona je teda původně Slovenka. Knížku napsala v Itálii v italštině a ta byla následně přeložena do češtiny. A aby to bylo autentický a tak jako správně, tak i celá ta beseda byla v italštině, bylo to tlumočený, takže z toho vám ukázku úplně neukážu. Nicméně Jana Karšejová v italštině kousek z téhleté knížky četla a právě ukázku pro vás mám právě teď. Stazione Mlinské nivy. Oltre il vetro Viera guardava le strade di Bratislava srotolarsi sotto di lei. Stavano attraversando Petržalka con i suoi palazzi alti, lunghi e sbiaditi, tutti uguali. Per la prima volta si era permessa di pensare che li odiava. Si era girata dall'altro lato. La sua vicina si era arrotolata al collo una grossa sciarpa di lana, incrociando lo sguardo di Viera aveva detto: «Più tardi l'aria diventa gelida, le prime volte mi raffreddavo sempre». Era di Lucenez e era diretta a Milano. «Tu dove vai?» «A Verona». Ho vinto una borsa di studio per i prossimi 2 anni. Mi hanno dato anche una stanza in un residence, aveva pensato Viera e aveva sorriso. La ragazza aveva aggrottato la fronte. Prima stavo a Padova, ma tu lo parli il Veneto? No, ma ho studiato italiano all'università. La vicina aveva fatto una smorfia e le aveva lanciato un'occhiata di pietà e disgusto. Viera allora si era girata verso il finestrino, dove Petržalka sputava i suoi ultimi caseggiati, un tripudio di grigiore. Imbruniva, si stava avvicinando alla frontiera. Následně jsem se celkem rychle přesouvala do dalšího sálu na další autorské setkání a besedu, tentokrát s hostem, kde měla vystoupení svoje Petra Klabouchová se svojí knížkou U severní zdi, ta vypadá takhle, zatím ji nemám, pořád ještě zvažuji, jestli si ji z veletrhu přivezu, nebo jestli ještě počkám, ale vezla jsem sebou knížku Alexandra Staffa a to jeho Násilí, která taky vyšla právě u hosta. Už je to oproti té předchozí knížce celkem
velká bychlička. Určitě bych se k ní chtěla letos dostat, protože autor mě na tu knihu hrozně moc nalákal. A rozhodně je to téma, který bych letos chtěla nějakým způsobem otevřít a nějakým způsobem se mu věnovat. A i z týhletý akce pro vás teď mám krátkou ukázku, která je spíš povídací než čtecí, ale knižky si přece jenom můžete přečíst prostě sami. Taky k těm vašim knihám a k tomu tématu násilí, který vy oba dva nějakým způsobem zobrazujete, každý trošku jinak. Pojďme říct, jak jste o tom vlastně přemýšleli. Věděli jste, že ty knihy se budou odehrávat během epochy, kdy k tomu násilí jako intenzivně docházelo, kdy docházelo jako k brutálním věcem, které jsou pro nás teď možná nepochopitelné. Na druhou stranu máme možnost je v nějakých obrazech v médiích vidět poměrně jako často. Takže jste o tom museli nějak přemýšlet, jak to vlastně pojmete. Tak jak tohle rozhodování vypadalo a jak jste to nakonec teda pojali oba dva? Já jsem si to udělal trošku jednodušší než vy a vycházel jsem z té kulisy druhé světové války a koncentračních táborů, které jsou všem známé. A na pozadí těchto skutečností jsem vlastně vytvořil vztah dvou lidí a tam de facto se jednalo o lásku a to dlouhou cestu než k tomu poznatku té zamilovanosti došlo 40 stránek, bych řekl. A to je ten návoj té knihy, to násilí, tam neprobíhá jednou nějaká paní redaktorka řekla, že tam neteče krev, nebo neletají údy, nebo co takový uražený ruce, to tam není. Ale to násilí je tam latentní, to násilí je zabudovaný de facto do toho textu, té textuře. A já jsem najednou zjistil, že mi to v tom krystalizuje. Jednou tam, jednou tady, a najednou jsem cítil, že se z toho stává taková substance, která mě nese inspiračně. A začal jsem se tomu cítit velice komfortně. A věděl jsem si, že někam vede, ale samozřejmě, když jsem byl v tom inspiračním modu, jak řekl, tak jsem nevěděl úplně přesně, kam mě to vede, jenom jsem tak nějak to směroval, aby to vedlo k takovému konci, který by prostě byl skutečně milý nebo zajímavý. Takže to nekončí ani v nějakém prostě úplně tragickém. No nebo je uvěřitelný. Je to vlastně stav muže a ženy, který prostě projdou adverzními situacemi, on je prostě částí té jednotky, řekněme SS, a ona je de facto židovka, tak jak může, to jsou obrovský potíklady, že? Ale přesto nám vznikl vztah. Jak jste přemýšlel o tom názvu? Nazvat knihu Násilí? To musí být jako otazník, jestli to dělat nebo nedělat? No, tak vidíte, to je právě ta pomůcka, to byl v podstatě leitmotiv. To bylo to, kde jsem si chtěl vždycky při psaní uvědomit, nebo abych tam měl trošku jako takový to memento. Že nemůžu ustoupit z toho napětí, toho násilí, z toho omnipotentního, latentního nebezpečí, který prostě číhá i v našem dnešním světě. Ale nechtěl jsem to tam zapodovat jako konkrétní popisy určitého násilí, to tam se to trošku jakoby až jako vzdaluji, jenom to popisuji generálně. A vlastně to násilí můžete porovnat i jako s napětím, nebo tak bych to řekl. Tam je prostě něco latentního v tom textu, když to bude číst, co vás prostě bude neustále jakoby malinko děsit, ale vlastně ono tam nejde nikdy k tomu vyloženě úděsnému popisu věcí, které se staly. Já jako by jsem se to musel taky vymyslet, je to románová postava, ty moje lidi jsou románové postavy, ale nechtěl jsem prostě už do konkrétních prostě projev násilí zastupat, protože to jako neumím. Ale tu lásku jsem tam chtěl nějak na posledí toho násilí popsat. Začátku právě naopak vůbec nebylo mým cílem psát o násilí. Já jsem chtěla oprášit zapomenutý kousek, střípek naší historie a neměla jsem vůbec představu, kolik se toho na mě vyleje z těch zavřených skříní a co tam všechno bude, takže potom jsem se tím nechala hodně unést. Řekla bych, že to násilí nade mnou vyhrálo a já jsem se snažila do té knižky zakomponovat všechnu tu brutalitu, co jsem objevila a všechno to, co se těm ženám a jejich dětem dělo, a chtěla jsem prostě za každou cenu, aby se to k tomu čtenáři dostalo. Takže toho byla obrovská kvanta násilí a brutality. Když jsem to...
když jsem ten rukopis do nakladatelství poslala, tak to určitě nebylo lehké čtení a začalo se na tom tedy hodně pracovat, hodně to očišťovat. Já si myslím, že z toho původního textu tam zůstala tak třetina a musela jsem vlastně v té hlavě si to trošku posunout. Já jsem to ze začátku bránila zuby nechty jako před nepřáteli, že jako konečně se to musí těm lidem dostat a nechci to vyškrtávat, obzvlášť když s někým mluvíte a celá léta ho nikdo neposlouchal a on je šťastný, že teda teď to konečně bude někdo vyprávět a potom vám to vyškrtnout, tak jsem se cítila i jako na vině vůči těmhle osobám, ale musela jsem to v té hlavě trošku změnit a to násilí, co v té knížce zůstalo, už není o brutalitě, už není o mučení a ubližování fyzicky ženám a dětem, jako to bylo na začátku, ale je to to tiché násilí, vlastně bych řekla ticho, to, co ty osoby pronásledovalo od začátku až do konce jejich příběhu, jak jsem psala, je to knížka o zavřených očích a srdcích, protože to si myslím, že bylo ostřejší než jakýkoliv nůž i poté, co vlastně z toho vězení odcházeli a vraceli se v uvozovkách do nějakých normálních životů, tak samozřejmě ta společnost k ním byla neustále obrácená, každý se snažil nějakým způsobem přežít a nekomplikovat si život. A i po tom nástupu svobody vlastně se k ním ten nový režim nezachoval asi tak, jako by měl a vlastně ty ženy obvykle dožívaly v dost hnuzných podmínkách. Samozřejmě celý život dělali jenom nějakou podřadnou práci, takže těch důchody nestály ani za slovo. Mnoho z nich muselo vlastně ještě pracovat až úplně do konce a v tom i ty následky na zdraví nebyly jednoduché a vlastně se mlčelo a skoro se mlčí o tom ještě dodnes, takže já to násilí spatřuju právě v tom nemluvit o tom, co se stalo. Tak, jak to teď nebylo veselý, tak v tom budeme trošku pokračovat, protože tady mám internát od Sergeje Žazana, což je ukrajinský spisovatel, tohle jeho poslední román, který teď vyšel u Arga. A trošku otvírá téma války, byť v roce 2015 otvírá to i spoustu lidských osudů. Zase obrovský téma, hodně se mluvilo právě o té knize, jakožto o společenském románu, o Žazanově, postoji k umění jako takový, ke kultuře ukrajinský jako takový. Z toho pro vás ukázku bohužel nemám, protože to bylo celý tlumočení a nečetlo se. A přišlo mi škoda vám prostě sem dávat kus ukrajinského textu, kterýmu předpokládám, že jsme stejně nikdo nerozuměli. Nicméně Sergej Žazan má i kapelu, vystupuje hodně na Twitteru, na Instagramu, na sociálních sítích všeobecně. Mluvil právě i o tom, že to považuje za hodně důležitý. Mluvil hodně o takovém tom kulturním dědictví, o ukrajinštině jakožto o jazyku, o Ukrajincích jakožto o národě. A určitě vám dolů nazdílím jeho sociální sítě, stejně tak jako všech ostatních autorů, o kterých tady teď mluvím, nebo jsem mluvila, eventuálně mluvit budu. Internet bych si chtěla přečíst rozhodně brzo. A jsem moc ráda, že jsem tohle setkání mohla absolvovat a že jsem si takhle silnou knížku mohla trošičku předvychutnat právě v autorově podání, v tom, jak mluvil, v tom, jak reflektoval svoje postoje dřív, než se do té knihy jako do takový pustí. Tak a teď, respektive celkem za chviličku, mě čeká poslední dnešní setkání s Petrou Soukupovou nad její knížkou Nikdo není sám, kterou jsem ještě nestihla taky přečíst a budu se opakovat, chystám se na ní. Ale mám ji i jako audio, takže to možná budu nějak střídat a budu se snažit to nějak si vychutnávat kontinuálně. Moc se těším a z tohohle vám rozhodně, protože je to česká autorka, takže nemáme jazykové bariéry, přináším krátkou ukázku teďkonc aktuálně. Následně se budu přesouvat na nějaký vlak, co nejdřív posvěštím domů, pravděpodobně mě čeká pěší túra potom
z centra Tábora k nám domů. Uvidím, doufám, že stihnu nějaký poslední autobus, celkem bych ráda, protože to mám těžký a přece jenom se to všechno za celý den proneslo. Zítra, jak už jsem říkala, se sem vracím a vychutnáme si spolu další část programu, kterou vám zase přinesu v takovýchhle malých výstupech a malých průstřezích a na konci tohohle videa si to všechno shrnem. Teď už ale Petra Soukupová a její román Nikdo není sám. Dobrý den. Já jsem četla všechny vaše knížky a teď tohle poslední Nikdo není sám jsem četla jako poslední. Není to tak dávno, četla jsem ji asi před týdnem. A musím říct, že mě asi zasáhlo tenhle příběh nejvíc z těch vašich knížek a to nejspíš proto, že vy jste tam předala ještě kromě té špatné komunikace v rodině, nefunkční vztahy a tedy, tak jste tam přidala ještě ten motiv péče o starnoucí rodiče, který zatím teda se nikde jinde neobjevil. A ačkoliv si tak nějak můžeme říct, že ty nefunkční vztahy se nás možná nemusí tak týkat, že to máme doma lepší, tak tohle to je takový trochu strašák, který se možná může týkat jednou každého z nás. A myslím, že proto je to možná silnější, nebo aspoň na mě to tak působilo. A já jsem se chtěla zeptat, jak vás tenhle ten motiv napadl, jak jste k němu došla. Protože prostě mým rodičům už je taky 70. Upřímně se toho rozbojím, jako co se bude dít, ale ono se to stane, ať se toho bojím nebo ne. Na tím spíš moc nepřemýšlím, jsem si to radši jako by vymyslela jiný příběh podobný. A já si teda myslím, že kdybych byla já v roli ty Veroniky, tak to určitě nedám s takovým klidem, jako to dost dlouho ona zvládala. Tak ono, já si myslím, a... že zase, když má člověk jakoby dobrý ten základní jednotku, to znamená rodinu, jako to manželství a ty děti bez problémů ví, že z toho jako plyne docela velký jakoby, potenciál to jako dlouho zvládat, to je jako rozhodně větší, než když je člověk třeba sám nebo má problémový dětsko. K tomu ještě všemu. A myslíte si, že kdybyste se ocitla v roli té Veroniky, přesně v její situaci, že byste to zvládala s takovým klidem, protože já jsem si jistá, že určitě. To nevím, to myslím, ale já nevím. Tak, a nebo byste si to třeba přála? To bych si rozhodně přála, ale já si nemyslím, ta Veronika je za mě docela hodně taková hodná a poddajná, to asi nejsem, takže si nemyslím, že bych to takhle jakoby dělala. Ale si nechci říct, že bych věděla, jak to dělat jinak. Každý se snaží to dělat prostě nejvíc, jak umí. Děkuju. Děkuju. Mě ještě vlastně napadá, že tohle téma vystálo za to jako nastolit v těch rodinách, jo? A jako napadá mě, jestli vy třeba jste dala tu knížku přečíst u vás doma vašim rodičům, nebo? Jo, moje máma moje knížky čte, ale vůbec se k tomu nevyjadřuje. Takže ani k létě se vůbec nevyjadřila, ale můj otec moje knihy nečte, protože to je pro něj příliš velká deprese. Ale můj otec asi nechce přemýšlet o jakoby vztazích a emocích, tak proto to nečte. Takže jakoby žádnou zpětnou vazbu jsem od nich neobdržela, stejně jako nikdy. Učíme aspoň nebo nevíc toho člověk smutný? Víme, že ty mezigenerační vztahy jako kor v našem věku, naše generace jako nemá úplně snadný a je těžký to ošetřovat. Ale mám pocit, jako, že vlastně k tomu nějak dospíváme a snažíme se o to. No jak říkám, no, takže se snaží jako mě nejlíp. Mí rodiče se mnou o mojich jakoby, knihách mluvit neumí, takže to nedělají. Ale v jiných věcech to zase perfektní, takže člověk jak si nějak musí brát, co je. Tak další dotaz. Tak jestli, než se berete odvahu, než se rozhodnete se. Ještě jednou skočit. Já mám ještě dotaz, když si myslím, že možná bude trošku nevhodný, ale přes toho položím. Jak jste zmínila maminku, tak já když čtu vaše postavy matek, tak já tam prakticky jako bez výjimky poznávám svoji maminku. No, ať už se jedná o matku tady, kterou nikdo není sám, anebo
třeba pojítce Vánočka, tam to bylo jo, krásně. No, protože si myslím, že to je právě ta generační záležitost, že tak to jakoby dřív bylo. No. Ono samozřejmě ty ženský spousta ve věku našich matek jako neměly moc možností, jak se realizovat jinde než v rodině, ale to pak sebou nese hroznou jako zátěž, jakoby nepochopení, nevděku těch ostatních, kteří se o to vůbec neprosili. Takže asi proto, ono, to nejste jediná, kdo mi říká, že jim to připomíná nějaké jakoby věci, co znají kolem, nebo vztahy, co mají kolem sebe. Ale myslím si, že takových jakoby, prostě matek je dost. No. No, my jsme v podstatě asi podobná generace, takže já myslím, že ty vzpomínky na výchovu máme asi podobný. Tím pádem já ten svůj dotaz, kde jste asi vzala inspiraci, ani nepoložím, protože už jsem se na něj odpověděla já sama. Tak děkuji. Ale to složit s matkama. Je to složitý s jinýma lidma. Ano, máme sobotu, já vyrážím zase na veletrh. Jsem pěšky na vlak, mám batoh plných věcí, tady foťák. Těším se, včera jsem si to hodně užila. Nicméně, ať se rychle dostanu k věci, protože potřebuju jak už fakt jít a nemůžu se s vámi moc vykecávat za chůze. Teďkonc hnedka z rána v 10 mám sraz se Zuzkou Strachotovou někde u Fantastiky, protože tam má, tuším, že u Epochy, zcela nečekaně a tak jako narychlo autogramiádu a asi nějaké krátké povídání o své nejnovější knížce Vypůjčený čas. A ona mi někdy minulý týden psala, jestli bych nechtěla recenzák, že si na mě vzpomněla, protože jsem recenzovala její knížky předchozí, bylo to 9 dní a 9 nocí a o těch proběh jeden z prvních instagramových streamů ještě na starém účtu, než mi ho zakázali a než mi ho smazali. Takže ten na Instagramu nenajdete, ale najdete ho tady na YouTubeku, kam jsem ukládala záznam, takže ten vám tady někam nazdílím, abyste se mohli podívat. A já si moc vážím té možnosti toho, že mi Zuzka napsala, že tu mám pro mě tu knížku má a ať si ji přijdu vyzvednout, takže já si ji půjdu poslechnout, co o tom bude říkat, knížku si nechám podepsat. A dost se těším, mělo by to být prej něco mezi Demolition Manem a takovou tou sérií Já robot. A nebo filmem Já robot, teď si nejsem jistá, jak to s těma robotama myslela. Nicméně mě to docela láká. I podle anotace to téma vypadá dost zajímavě. Je fakt, že tyhle knížky primárně až za stolik nevyhledávám, ale Čas od času, mi přijde fajn vystoupit z komfortní zóny, přečíst si něco jiného, než jsou knižky z Hosta od Arga nebo od Odeonu, trošku si osvěžit ty dny plný náročný literatury s těžkýma tématama, které čtu normálně. Takže na tohle se hodně těším. Uvidíme, jestli k tomu Zuzka bude mít jako sama nějaké povídání.
To vám když tak natočím, v každém případě ji zkusíme vyspovídat. A dneska bych to takhle chtěla ještě udělat ideálně třeba s Honzou Hlubkem nebo s někým z nakladatelství Cans, protože i tam mám něco rozjednanýho. Honza je tam od včerejška na stánku. By the way, je to autor hororovýho Lesa a Rouzí a dalších hororových knížek. A taky jsme měli s Honzou kdysi dávno společný stream právě o jeho knižce Les, takže ten vám sem taky někam dám, kdyby vás to zajímalo. A právě u Cancu teď vyšlo spousta takových jako fantasy a hororových knížek, povídek a tak. A na jedný se právě podílel i Honza, takže jsme potom tak nějak předběžně mluvili, že by mi dal, ale jednám už přímo s nakladatelstvím Cans o něčem třeba dlouhodobějším, pokud budou mít zájem. Takže uvidíme, jak to doladíme. Tam mám schůzku dneska, takže i to se tam možná objeví. Teď nicméně jdu se ještě rychle tady do jednoho pekařství, kde dělají i hrozně brzo celkem obstojný kafe pro kafe nebo na vlak a jedu. A pro vás teď už Zuzka Strachotová a její vypůjčený čas. Já jsem tady pak přemýšlela a já jsem zjistila, že já jsem se asi fakt vrátila trochu k... A víte, to se vezím hrozně. A Asimovi. A já se fakt bojím to říct, protože když někdo se odkáže na velkého autora, tak je to úplně okamžitě jako výzva. Fajn, tak mi ukaž, já to si teď říká, že budeš jako Asimov, tak mi to teda jako předvej. Ty samozřejmě okamžitě ty přijdou ty komentáře nebo srovnání, no jako je to dobrý, ale tak samozřejmě to tu nemá, že? A takhle. Ale o to ani nešlo, spíš to tak přemýšlela, protože já třeba nepíšu sprostě, nepíšu vulgarity ani lascivní scény, něco takového. A vlastně ta knížka jako je akční, ale zároveň je jako spisovná. A když potom člověk se vrátí k těm starším knihám, tak vlastně zjistí, že ty starší autoři, ty, já jim třeba ty, co vycházelo, já jsem samozřejmě vyrostla na knížkách, co vycházely v 90. a většinou to byly nějaké reedice a takhle, tak byly vlastně jako podobného rázu. A já jsem zjistila, že to vlastně hrozně vyhovuje, že už jsem v dnešní době jako vyčerpaná tím, jak tam lítají střeva a takhle, a pro mě to jako čím dál tím horší a horší to snášet, že prostě nedávám tyhle ty věci, ale myslím si, že přesto ta knížka může být drsná nebo napínavá a některý Zdeněk zmiňoval, že se ty postavy ocitnou, nebo ta postava se ocitne jako úplně sama. Já jsem se mnohokrát jako do Sofie pokusila vžít a fakt mi z toho nebylo dobře. Já jsem si představila, že bych jako opustila všechno a teď jako čerstvou lásku a takhle. Tak jsem si říkala, no jak, jako snažila jsem se do toho prostě dostat. Jo, jako fakt tu úzkost a tu hruzu z toho, že člověk úplně sám a strach jako dosluha všechno, jako víc než všechno. Je pravda, že tohle je hrozně silný motiv a jako troufnu si říct, že pro spoustu z nás vlastně jako zase je to trošku metafora naší zkušenosti, protože my vlastně celý život jako jsme trošku odtržení v té budoucnosti, protože to, na co jsme byli zvyklí, se mění a najednou zjistíme, že třeba já, který jsem byl právě jako odklený těma 90, tak najednou už se tam píše ta dvojka na začátku a to přece vždycky bylo jenom v těch sci-fi příbězích. Takže když se člověk trochu zapomene sledovat kalendář, tak najednou zjistí, že je na tom dost podobně jako ty hlavní hrdinové těch sci-fi příběhů. Tak, to byl letošní veletrh. Já jsem to dneska měla jako hodně hektický. Za jednu spoustu programů, na kterým jsem potřebovala bejt. A měla jsem hodně focení takové ty věci. A teď už utíkám na tramvaj a na autobus, ne, na vlak. A prchám domů. Všechno to pro vás začít zpracovávat. Ještě jsme se tady potkali se spoustou knihomolů, influencerů, knižních lidí a tak vůbec. A tím pádem já jsem vám úplně nestihla představovat knížky a dělat nějaký úvodky k programu. Takže to si zkrátka a dobře dáme teď z tepla domova
a ukážu vám i všechno, co si vezu. Mám tady nějaké knížky, mám nějaké dárečky, takže to si představíme, ale až doma zkrátka. Tak, jsme doma. A jak jsem slíbila, tak si uděláme malou programovou dotočnou, protože to prostě pak už bylo hodně, hodně hektický. Potkala jsem strašnou spoustu lidí, se kterými jsem v kontaktu, hlavně teda na Instagramu nebo na Facebooku, což bylo super, hrozně hezky jsme si pokecali, taky vám z toho ukážu za chviličku nějaký záběr. A chtít stihnout ještě trošku nějaký program, už pak bylo dost časově náročný, hlavně tak, abych jako zvládala být všude, kde jsem být trošku potřebovala a chtěla. Co mě mrzí, tak je jedna věc, kdy já jsem měla lístek na besedu se Sorokinem, který napsal Den opričníka. Tam jsem teda neseděla přímo, protože jsme právě tady s BookTube partou seděli kousek odtud, takže to bylo hrozně pěkně slyšet, což bylo moc fajn. A já jsem tam říkala, že mě mrzí, že jako Sorokinovi neuspořádal nikdo žádnou autogramiádu. Načiž jsem jako včera v noci zjistila, že ona byla, ale nebyla v programu napsaná, protože se jim tam prostě stala nějaká organizační chyba. V tom programu to nebylo. Takže to je věc, která mě trošku mrzí, protože by se mi líbilo se s ním potkat úplně takhle jako face to face a nechat si tu fotku. Nechat si právě Den opričníka podepsat. Chápu, že toho mají jako organizátoři strašně moc, že to jako na celý to plánování hodně náročná jako záležitost. Zrovna tady tenhle ten festival. Ale tím spíš a tím, jakou to má, řekněme, prestiž, byť i tam mám pocit, že poslední roky trošku pokulhává, tak bych se asi spíš trošičku snažila. To je asi jediná věc, která mě mrzí, že se úplně nezvládla. Oni to jako dávali na sociální sítě, ale ruku na srdce, kdo má tam prostě jako prostor ještě scrollovat Instastories a příspěvky na mobilu. To už je opravdu, nebo třeba minimálně pro mě je tohle ten papírový program, kde si můžu všechno odškrtat, zakroužkovat si, co mě zajímá, nějak si to tam označit, udělat si k tomu třeba malou poznámku a vědět, i ten časový harmonogram je pro mě mnohem samozřejmě pohodlnější. Tak to je jenom tak prostě na okraj, no. Do toho programu budu tím pádem malinko koukat, abych nezapomněla na nic, co bych vám chtěla říct a co bych vám chtěla představit. My jsme skončili v podstatě hned na začátku u Zuzky Strachotový a její knížky Vypůjčený čas, kterou jsem si i přivezla. Uvidíte ji za chviličku na konci tohohle vstupu, kdy vám ukážu všechny knížky, všechny dárky, všechno, co jsem si přivezla. Teď se opravdu kouknem na zbytek průběhu toho programu. Po Zuzce Strachotový, já jsem se vydala do Pen klubu s knížkou Čekání na spoušť od Ludmily Kábrtový, která tam o ní hrozně hezky mluvila. I z ní kousek četla. Jsem hrozně ráda za tohle setkání, už jsme se s Ludmilou Kábrtovou párkrát potkali tady u nás v táboře, takže se známe, ona se mě i pamatovala, což bylo jako velice, velice příjemný. Vůbec mi udělalo radost, že spousta autorů, který třeba jezdí k nám, nebo jsme třeba v nějakém kontaktu, nějak na sebe reagujeme, si mě pamatuje, to mi udělalo hroznou radost. A Čekání na spoušť mě se, že jo, hrozně líbilo, v loňském roce se dostalo do top knížek a jeho audioverze i do top audioknih loňského roku. Když knížky u mě vidíte, ty mám vždycky v ruce, když mluvím o audioknižkách, tak vám je nazdílím dolů do popisku videa, kdo má třeba audioknižky rád, tak ať má možnost si pustit ukázku, přečíst si třeba další anotaci, přečíst si hodnocení a tak dále. Knížky předpokládám, že buď znáte, už jste u mě většinu už i viděli, případně budu předpokládat, že
jste schopni si to dohledat. Takže teď krátká čtecí ukázka z autorského setkání s Ludmilou Kábrtovou. Tenkrát ty sklenice vzala a všechny je hodila do popelnice. Nedopisy narazila náhodou. Leželi nad ní ve skříni babičiny ložnici pod hromádkou oblečení. Bylo jich 10, možná víc. Na obálce stálo jméno Iveta a mámino příjmení. Adresa psaná babiččiným rozmáchlým rukopisem. Žádný dopis nebyl otevřený. Adresu pokaždé někdo přeškrtl a vedle napsal drobným písmem tu babiččinu. Hana otevřela jen jeden. Iveto, prosím, vrať se, Hanince, chybíš. Pořád o tobě mluví. Přiveď si sebou, koho chceš. Já odejdu, abych vám nepřekážela. Byt vám nechám, už mám bydlení domluvené. Máma ty dopisy nečetla. Hana to věděla ještě dřív, než je otevřela. Následně jsem se přesunula na stánek Luxoru, což je vlastně trochu paradox, protože já v Luxoru pracuju a brala jsem si z práce volno, abych mohla odjet na veletrh, abych ve finále stejně skončila v Luxoru. Ale tak zase jsem si nechtěla nechat ujít ten program, který byl věnovaný třem ženám na poli české literatury. A to byla momentož Sára Zeithamlová, která napsala knížku Těla, ty vypadají takhle. Ty jsem nečetla, ani je doma, nemám, aktuálně se úplně nechystám je číst, protože to asi není úplně pro mě tolik nosný téma, který by mě zajímalo a kterýmu bych se chtěla literárně věnovat. Nicméně jsem tam šla kvůli zbylým dvěma autorkám a to byla Anna Bolavá, která tam mluvila o své poslední knižce Vypravěč a Klára Vlasáková, která tam představila svoji nejnovější knižku, což jsou právě Těla. Všechny holky o tom mluvily, o těch svých knižkách, o tom, jak vznikaly, jak vůbec vnímají takhle jako velký, vážný témata v literatuře a ve svém procesu psaní. To setkání bylo strašně fajn, bylo to moc sympatický. S Klárou Vlasákovou jsme pak měli ještě chvilku řeč, protože ona sem občas jako přijela a já doufám, že se tady s Tělama zase objeví. Prý by to moc potěšilo a byla by moc ráda, tak se je takový zase, obě dvě autorky si mě pamatovaly, věděly, jak se jmenuju, takže mi tam rovnou vystřelili do těch knížek krásný věnování, za což jsem jim moc vděčná. Tohle je věc, která mě prostě potěší vždycky a tak mi jako zvedne náladu, když ten autor ví a zná svý sledující a lidi, kteří s ním nějak interagují. Pro mě jako pro čtenáře je to jako skvělý a zároveň tím, že jsou to pro mě i třeba z velké části pracovní setkání, tak mi to i jako povznese trošku tu práci jako takovou. Ani jednu z těch knížek zatím nemám přečtenou, nicméně se na ně rozhodně chystám. Ráda bych je přečetla třeba i v loňském roce. Je to takový můj menší cíl, byť samozřejmě si nedělám žádný jako wishlisty nebo tak, přijde mi to pro moji potřebu trošičku zbytečný. V každém případě teď pro vás mám ukázku z tady tohohle toho setkání těch tří žen. Pokud jste četli Stehy Sáry Zeithamlové, tak mi určitě dejte vědět, jestli se vám líbily, jestli to stojí za přečtení, protože je dost možný, že je to knížka, která mě třeba neláká úplně vyloženě tou anotací nebo tak, ale je to skvělý text, který mě může zaujmout, který se mi může líbit. Takže pokud já už jsem na ní jako slyšela nějaký ohlasy od holek, se kterýma jsem se tam potkala, se kterýma jsme to tak jako občas trochu procourli, byli jsme na vínu a tak, ale přesto pokud tady mám ještě někoho, tak určitě budu ráda za nějaký komentář nebo za nějaký hodnocení téhletý knížky. Tak já to píšu tak, aby se to líbilo mně, abych se třeba i já trochu bála, abych nevěděla, co dál a pak se to dozvěděla. Mám ráda, když jsou věci nedořečené, když se to postupně dovídáme a někdy si to musíme i domyslet. A
horor jako žánr jsem měla ráda jako dítě, jako dospívající, takže to asi ve mně trochu zůstalo a ráda tyto prvky vlastně používám. Ale jako, že bych si řekla, teď udělám tento žánr, to ne. Myslím si, že to tam mám v té knize tak jako pomíchané všechno dohromady a do konkrétního žánru to zařadit neumím. Řekněme, že to jakoby není, když to tak asi může znít, ale není to úplně jako konceptuální kniha, kde by se jenom jako prodlívalo na pocitech a na nějakých postřezích. Je to vlastně kniha, která je jako dost tažená příběhem právě hlavní hrdinky, ale zároveň ta tělesnost, to je jako něco, čím já jsem jako autorka dlouhodobě fascinovaná a tady to tak jako vytrsklo úplně nejvíc, že tady se vlastně ta tělesnost jako řeší jednak v různých těch generacích, je to právě u hrdinky Marie, ale i u její dcery Rozy, která tam rodí v tom románu a nějak se zžívá s tou rolí matky, takže tam samozřejmě jako to tělo mého těla a vůbec jako nějaký hranice, tak tam se tohle téma dostává celkem jednoznačně, ale zároveň jsou tam právě důležitý i ty těla svěřenců Marie, což jsou vlastně lidi ve vyšším důchodovém věku, o který ona se stará. A já jsem se vydala do stánku mluveného slova, kde byl představovaný Les v domě Aleny Mornsteinové jakožto audioknížka. Byla tam Klára Smolíková, což je moje velice oblíbená literární osoba. Učila mě rok na škole, píše skvělé knížky pro děti, hodně se věnuje právě komiksům, audioknížkám, takovému tomu literárnímu vzdělávání dětí, nějaký čtenářské gramotnosti a takovýmhle věcem. Měli jsme spolu i stream na Instagramu, tady na YouTubeku už máte i záznam, takže zase tady někde najdete odkaz, kde si to můžete pustit. Zároveň tam pak byla i režisérka té audioknížky, paní Jahodová, a i autorka samozřejmě a i vypravěčka, respektive herečka, která předala ty knižce svůj hlas a propůjčila hlas těm jednotlivým hrdinům. Na světě knihy se představoval a tuším, že i snad křtil Les v domě jakožto kniha. Tam já jsem teda nebyla, to jsem organizačně nestihla, měla jsem prostě jiný zájem v tu chvíli. A tím, že jsem si říkala, že když už je tam s Lesem prostě dvojprogram, takže mi jedna stačí, takže jsem se rozhodla právě pro verzi audioknihy, která mě teprve čeká, knížku už mám přečtenou, už jsem o ní i mluvila. A já miluji audioknížky. Fakt mě to hrozně baví, strašně mě to naplňuje. Hrozně moc věcí mi to předává, mám jich spoustu, strašně moc si vážím spolupráce s One Hot Bookem, který mi pravidelně posílají snad veškeré novinky, které vycházejí. Ta spolupráce je fakt vynikající. Jsem za ní hrozně moc ráda. A vlastně jsem i ráda, že si Les můžu pustit jako audio. Asi to nebude úplně teďka hnedka, ale mám to v plánu. Ráda bych si to užila na tom začátku tady tyhletý besedy, tohohle toho představení. Byla puštěná právě i ukázka. Já mám i pocit, že jsem už hlas daný herečky, na jejíž jméno si teď za živýho boha nevzpomenu, už v nějaký audioknižce slyšela, zkusím vám to semka dolů napsat, kdo to je a co eventuálně namlouval semko za, teď si opravdu nevzpomenu. Nicméně tohle setkání bylo hodně fajn právě v rámci i té audioknihy, protože se hodně řešilo nejen ten příběh jako takovej, ale i to, jak audioknihy vznikají, jak probíhá celý ten proces, jak moc je třeba důležitá hudba a ty hudební předěly a podobné věci. A to je vždycky něco, co mě na tom procesu, který já vlastně nevidím, protože mám v ruce až ten finální výsledný produkt, nesmírně zajímá a který mě nějakým způsobem obohacuje, když už
jsem jako v tady tom literárně a audioknižním procesu nějak jako jistým způsobem zaangažovaná, můžeme říct. Já jsem byla dlouholetou režisérkou československého, potom Českého rozhlasu a četba na pokračování je jeden z oborů, který jsem režírovala jsem hry, režírovala jsem poezii a tak dále a taky četbu na pokračování a vlastně moje první audiokniha byla pro takzvaný čtenářský deník, ten pořád ještě visí na mailu a je to výborná pomůcka pro maturanty. Byl osud dobrého vojáka Švejka, který jsme se rozhodli, že natočíme bez toho, že bychom to krátili, porcovali na ty díly. Jistě z rozhlasu znáte četby na pokračování, tam dráhy, a my jsme natočili celý ten dohromady, celý jsme ten dohromady. Jsme moc rádi, že všechny nekrátíte. Výborný. Poprosím teda Večko Ivanu Uhlířovou, taky jsem se dívala, co za vámi je za úžasně pestrou zkušenost hereckou z mnoha divadel, od Ostravy, Karlovy Vary, Praha, Husa na provázku. Teď asi studuju hrdinu, jsem koukala, a zároveň německá divadla, což je jaký velký rozptyl, ale my se budeme bavit hodně o audioknihách a tam vlastně jsem toho moc nenašla. Našla jsem, že jste spolupracovala opět pro vydavatelství Van Horbout na Dědině, což je skvělá, nejen kniha, ale i audiokniha, ale je to více hlasa, tam vás bylo asi 7 herců. Co to najednou znamená, kdy vy jste, že vy jste jediným hlasem té knihy? No, tak to, že mě oslovila Markéta Jahodová nebo přes One Notebook, tak to pro mě bylo, já jsem s Markétkou spolupracovala v rozhlase a vlastně, jak to říct, já vlastně nejsem moc takový ten retorický typ se správnými doslovování písmen na konci, takže já jsem vlastně takový trošku, jak to říct slušně, taky je trošku jako prase v tom vyjadřování, jako, jo, ale to je terminus techniku, jako prase, ano, to, ano. To není nic prostýho. Jako, protože pak vlastně máte takové ty školené hlasy, ale já mám vlastně pro mě vždycky důležitý, když ten člověk ví, co říká. Jo. A tady vlastně nejsem moc ten technický typ, a když jsem prostě mi zavolali z One Hotbook, že Markéta by se mnou chtěla pracovat, tak to byla obrovská zodpovědnost a vlastně to byla i, já nemám správně to slovo, ale jako taková jako neuvěřitelná, jako ne lichotka, ale od té Markety to bylo prostě úplně, že se vybrala mě. Ještě tady na jako knihu přední české autorky paní Mornsteinové, tak to jsem vlastně, já jsem k tomu měla obrovský respekt. Já jsem takový ten, že si to musím vždycky všechno připravit, takže já jsem to 4 hodiny, 5 hodin do noci připravovala různě pastelkama, prostě, protože tam jsou úžasné souvětí, to je odstavec jedno souvětí, kam to vede, někam za rok, pak se to vrátí, takže tam, kde to začíná, je žlutá, pak to různě žlutá je uprostřed, a tam se to... Kdy jste se nadechovala? Kdy? Nikdy, to říkal i pan Hanuš. Ale to je skvělý, to je jako, to není, to je... To je prostě pro mě, mě se to četlo teda moc dobře, protože to tam jsou myšlenkový pochody, to není, že prostě vy něco píšete a opájíte se nějakou formou, ale vy prostě víte jako kam, to je zase asi jiná, tak no prostě pro mě to bylo jako neuvěřitelný a měla jsem pocit, že na straně 91 se zblázním, protože ta zodpovědnost, že musím zítra přijít a číst bezchybně zase nějakých 30-40 stránek, to je pak vlastně strašně psychický nátlak, jo. A jsou pak jako herci, kteří to lépe snáší, někteří hůře. Ale pak vlastně, když jsem se dostávala k tomu konci, byť to téma je úplně odporný samozřejmě, ale krásně napsaný, což je úplně, tak vlastně se mi bylo líto, že to končí a vlastně se mi neuvěřitelně zvedlo sebevědomí, co se týče rozhlasové interpretky. Tím končil můj sobotní program. Původně jsem měla ještě trošičku v plánu potkat se s Veronikou Opatřilovou, která tam představovala svoji knížku Počkej na moře, kterou jsem teďkonc dočítala, ale nakonec jsem se rozhodla, že na ten program nepůjdu, protože s Veronikou budeme mít na Instagramu stream za nějakých 14 dní. Tuším, že je to 24. nebo 25. Zase tady vám to napíšu dolů do popisku videa, vám dám odkaz na událost. A právě proto jsem na ten program úplně jít nechtěla, protože jsem měla trošku obavu z toho, aby to, co tam padne, mě eventuálně nějakým způsobem neovlivnilo.
a abych se ptala na to, na co skutečně se ptát chci, a nesměřovala jsem všechno na svět knihy, protože tenhle ten stream je plánovaný už nějakou dobu a já jsem to záměrně chtěla pojmout, takže vy, jakožto můj sledující, se budete moct s tou autorkou potkat v případě, že ji právě nestihnete na světě knihy, abych tam i chtěla nějakým způsobem otevřít to, jak to na ní působilo, jak ona sama si to užila, jak probíhala třeba ta beseda a tak. A nechci, aby se mi třeba opakovaly nějaké otázky, nebo abych něco, třeba nějaký téma vyškrtla v případě, že by padlo právě na tom jejím výstupu, právě na veletrhu. Takže tam jsem nebyla. Nicméně všechny tímto moc zvu právě na ten stream, jak už jsem říkala, dole v popisku. Máte odkaz na událost, všichni vás moc ráda uvidím. Kdo mě na Instagramu nesledujete, tak úplně nemusíte být smutný, zase vám tady potom dám záznam, který vám nějakým způsobem přehraju, přestříhám a vložím sem. Což mi připomíná, že na světě knihy byla i Kateřina Karlová, se kterou jsme měli stream na Instagramu celkem nedávno o její knižce Odbočka v lesích a naťukli jsme i knižku Jiné místo, což je teďkonce její poslední věc, kterou právě na veletrhu představovala. A ten záznam už na Instagramu nějakou dobu visí, tady na YouTubeku ho mám už pro vás připravený a vyjde 20. teď někdy odpoledne, takže na to se můžete taky těšit. Tak, to byl zbytek mého sobotního veletržního programu. Ještě jednou všem hrozně moc děkuju, že jsme se mohli potkat, že jste za mnou přišli, že jsme se mohli pozdravit, popovídat si o knížkách. Bylo to strašně moc fajn, hrozně moc jsem si to s váma užila. Já se teď trošku napiju tady mači, kterou tady mám připravenou, a vrhneme se na ty nové knížky, na dárky a na další věci, které vám ještě budu chtít trošičku říct. Tak, zkusím to vzít nějak systematicky. Já jsem měla novinářský průkaz v podstatě, měla jsem novinářskou akreditaci, s čímž se pojí zajedno to, že ten lístek byl poměrně výhodnější, tak mi to upadlo. A za druhý jsem měla mnohem víc jako možností a přístupů samozřejmě na různý programy, do různých prostor a tak dále. A k tomu týhletý vstupence vlastně, nebo týhletý novinářské akreditaci se vázal dárek, což byla tady tahle ta super plátěná taška, ve který jsem měla, že jo, program, mapu, právě ten novinářský průkaz, který je jako hodně sympaticky udělaný, přijde mi to mnohem lepší než loni, kdy jsem měla jenom takovou tu klopičku, která se jako hrozně rychle zničí, můžete to hrozně rychle ztratit. Letos jsem měla fakt jakoby visačku takovou látkovou kolem krku, přišlo mi to mnohem víc fajn. A i fakt, že jsme dostali takovouhle parádní tašku, mi přišlo hrozně moc hezký. Je fakt pevná, měla jsem v ní strašně moc věcí a není jako zničená, ok, je trošku jako umudlaná, ale tak to jako asi mi úplně nevadí, to se vypere. Normálně koupit se nedala, takže mám takovou jako trošičku VIPčkovou tady věcičku, která mi dělá jako radost a se kterou budu určitě moc ráda chodit na různý, asi hodně literárně čtenářský akce. Tak, a teď se vrhneme na zbytek těch věciček a dárečků. Tak, a teď nějak průběžně ten zbytek. Zkusila jsem si to tady tak nějak kolem sebe jako rozstřídit a poskládat, aby to mělo nějakou jako smysluplnou konzistenci a nějakou kontinuitu. Uvidíme, jak moc to vyjde. První věc, kterou jsem si pořizovala a kterou jsem si vyzvedávala na světě knihy, byl právě internát od Sergeje Žazana, kterou už jsem vám ukazovala právě, když jsem vám představovala páteční program. Já jsem si ji původně chtěla kupovat v práci, ale nakonec mi bylo řečeno, ať to nedělám, že si ji prostě budu moct v klidu vyzvednout na tom veletrhu v rámci právě programu. Využila jsem příležitosti samozřejmě nechat si knížku podepsat. Tohle je velký vážný příběh o
dospělým muži, který jde vyzvednout kamsi svého synovce kvůli jako určitému problému, ale během té jeho cesty, slyším, že se to odehrává v roce 2015, ano, v lednu 2015 právě na Ukrajině, a vypukne tam určitý válečný konflikt, který právě hlavnímu hrdinovi stěžuje celou tu situaci, celou tu jeho cestu a tak dál. Moc se těším na to, až si to přečtu. Ta knížka, respektive autor jako takovej, že jo, říkám to dobře. Ano, autor jako takovej byl zmíněný, já jsem se potřebovala podívat, protože tady vzadu je to napsaný, a já jsem chtěla název té knížky říct správně. Byl představený už v taky jako odbornější literární publikaci Tyrannie, 20 lekcí z 20. století, kterou já jsem kdysi dávno četla, narazila jsem tam na spoustu skvělých autorů, na spoustu děl, který mě zajímají. Je fakt, že Serhii Žazan není pro mě úplně jako novým, neznámým autorem, už jsem od ní četla kdysi dávno jeho starší knížky, které vyšly u Fra. On kromě toho, že píše právě takhle jako beletry a romány, tak píše i texty do své kapely, hraje a zpívá ve své kapele a je i skvělej básník. Takže určitě jeho tvorbu moc doporučuji. Internát vyšel teď konc u Arga, asi 2 dny nebo 3 dny před světem knihy. Takže je to opravdu žhavá novinka a určitě tvorbu tohohle autora můžu jedině doporučit. Tak, když jsem vám představovala ten program, tak hned sobotní první byl Petr Borkovec, který mluvil právě o své práci na literární akademii, o tvůrčím psaní a tak. A on právě vydává časopis Rukopis Plus, kde se snaží vytvářet jak nějaké svoje vlastní texty, tak tam dávat prostor právě kantorům, studentům, svým a dalším lidem, kteří chtějí nějakým způsobem literárně tvořit. A právě poslední číslo, 7. tuším, ano, jsme dostávali potom na tý, po skončení tady tohohle programu. Já už jsem tím trošku listovala, jsou tam různý jako kratší texty, fejetony, i věci, jakože jak třeba psát, jak tvořit, co tam nějaký krátký povídky, úvahy, zamyšlení. Tady je třeba Jakub Řehák, který ho mám moc ráda. Vůbec ten časopis je prostě věnovaný literatuře, psaní a tady tomuhle tvůrčímu procesu. Já doufám, že se zkusím přes právě Literární akademii dostat k těm zbylým číslům, abych je měla třeba doma kompletní, chtěla bych se zkusit podívat, jestli jde nějakým způsobem objednat, předplatit nebo něco podobného. Zkusím to nějak vyzjistit, protože tohle jsou věci, které mě hodně zajímají, kvůli kterým si třeba předplácím i třeba časopis Host. Hodně jsem četla třeba svýho času A2 a další věci. Vůbec se i snažím zajímat o literaturu nejenom v rámci čtení a setkávání s autorama, ale i v rámci té odbornosti tady toho procesu a toho oboru jako takového. Takže tenhle ten časopis a jeho obsah mě rozhodně zajímá. Jsem ráda, že minimálně jedno číslo mám doma a můžu tím tak jako proplout a probádat si, jakou to má celkovou koncepci. No a jak jsem mluvila o programu Zuzky Strachotový, tak ona mi právě asi týden před veletrhem psala, že právě vychází knížka Vypůjčený čas u nakladatelství Epocha a že v rámci toho, že jsme spolu měli právě stream kdysi dávno o jejich předchozích knížkách, který jsem se tehdy snažila nějak zpropagovat, takže by byla moc ráda, kdybych si přečetla i tuhle její prvotinu. A když se zastavím na tom programu, že jí to jako taky udělá radost a na stánku, že mi potom zařídí recenzní výtisk. Takže ten já jsem si po besedě, která byla strašně fajn a hrozně zajímavá, vyzvedla.
Vyzvedávala jsem tam ještě jednu knížku, kterou jsem kupovala kamarádce, která za mnou přišla až odpoledne, a bych jí ho mohla jen její výtisk taky nechat podepsat, protože mi do ní Zuzka Strechletová napsala krásný věnování s krásným textem. Na ten příběh jsem moc zvědavá, mělo by to být o umělých inteligencích, o tom, jak na ně nahlížet, jak je vnímáme my jako lidi. Je to celkem jako tlustá záležitost, ale je to takovej ten fajn, lehký paperback, což mě překvapilo, že ta knížka je fakt lehoučká. Předpokládám, že tím, že je to paperback a je to takhle tlustý, takže ji asi trochu zničím, ale to mi nějak zásadně asi nevadí. Myslím si, že na knížkách má být vidět, že jsou čtený, protože to o něčem vypovídá a ty knížce dáváte ještě nějaký další vlastní příběh. Na vypůjčení čas jsem rozhodně moc zvědavá, ale vzhledem k tomu, že je to teď fakt novinka a já jsem Zuzce slíbila, že nějaký výstup bude brzo, aby ta knížka měla dostatečnou propagaci, aby se dostala mezi lidi, tak ji budu číst rozhodně v nejbližších dnech, v nejbližší době. Myslím si, že tak jako až se vrátím z té nemocnice, tak že bych se do ní rovnou pustila, protože i to téma mě hodně zajímá. A tím Zuzčiným programem, který byl spojený ještě s jedním mladým autorem, s Tomášem Petráskem, teď jsem nejsem jistá, jestli jsem to, Petráskem asi. Jeho knížka mě taky celkem zaujala a asi se po ní podívám nějak blíž. Teď jsem se do toho zamotala, sorry. V každém případě bych se do ní pustila moc ráda, až se vrátím, protože mi to přijde jako zajímavý téma, na který jsem opravdu hodně nalákaná a který sice ze svého pohledu a z toho, co čtu normálně, vnímám trošku jako oddechovější záležitost, ale i takovýhle knížky, které jsou trošku oddechovější literaturou, si myslím, že mají hodně šanci něco předat, něco přinést a mít nějakou přidanou hodnotu a můžou být skvěle napsaný. A tím, že už mám se Zuzčinou tvorbou nějakou zkušenost, tak si od téhleté knížky dost slibuju. Tak, pak tu mám tenhle krásný pohled, který jsem dostala od kamarádky. Mám vzadu napsaný hrozně pěkný, tak jako velice osobní vzkaz. Já mám takovýhle jako osobní věci hrozně moc ráda. Mám je většinou vystavený v ložnici na knihovnách, takže tenhle tam určitě přidávám, aby mi tam dělal radost. Pak jsem se stavovala na stánku OneHotBooku, kde jsem chtěla ty lidi pozdravit, protože s něma spolupracuji, přijde mi to i tak jako slušnost jim poděkovat za celý ten rok, za všechny ty novinky a tak. A tam jsem si vyzvedla hlavně novej edičák, kde jsou jak starší věci, které už mám třeba poslechnutý nebo rozposlouchaný, případně jsou to třeba novinky, které už mám v audioknižní mojí aplikaci a budu je třeba brzo poslouchat. Aktuálně doposlouchávám Viktorii Hanišovou. Nevím, proč jsem si myslela, že neděle odpoledne jsou povídky, ale je to skvělej napsaný román, který mě moc baví. A je to první knížka od Viktorie Hanišové, která se mi fakt líbí. A jsem od ní četla Houbařku a pak tu druhou její knížku. Teď jsem zapomněla jako ten druhý její román. A vlastně mě moc nebavily, moc se mi to nelíbilo. Ale chtěla jsem jí dát samozřejmě ještě šanci. Takže neděli odpoledne nemám jako knihu, ale mám ji jako audio a jsem z ní nadšená. A moc se mi líbí. Zahradu, na tu se chystám rozhodně brzo, protože teď v rámci takového toho uvozovky čtenářského klubu, který pořádá Audiolibrix, a já jsem si řekla předtím, že to od Audiolibrix, OneHotBooku, prosím vás,
Každopádně ve 14. klubu Audiolibrixu se teď květen červen poslouchá právě Zahrada, potom bude i nějaký společný stream právě o tady té audioknižce, o tom příběhu a tak, a do toho bych se v tuhle chvíli ráda zapojila, protože Zahradu jsem četla, strašně moc se mi to líbilo a moc ráda se o tom příběhu s někým pokecám právě v rámci té audioknižky. Na druhé straně je pak třeba z novinek i právě Les v domě a Nikdo není sám, což jsou taky věci, které mám rozposlouchaný a který bych se minimálně chtěla brzo dostat. Stejně tak to platí o Domě na náměstí a Bílém prameni. Těch novinek je tam strašná spousta a my jsme se právě s Míšou z Varhodboku, která mi posílá ty novinky, dohodli, že až si to jako pročtu v klidu a prohlídnu si to, že kdybych tam narazila na nějakou novinku, která bude teď třeba v brzku vycházet nebo už vyšla a já ji ještě nemám, takže si dáme vědět. Takže já na tom webu jejich mám účet založený a tam si můžu dát na wishlist věci, které mě zajímají. Takže tam teď aktuálně mám novýho Filipa Rota a jeho Portnoyův komplex, který bude vycházet teďkonc někdy brzo. Zároveň, co mě ještě zaujalo, co bych vám chtěla ukázat, moment, je určitě John Irving a jeho modlitba za Owena Meanyho. A do třetice všeho dobrýho je pohádka Stephena Kinga, který v knižní podobě vychází teď 25. května. A já mám, který už jsem poslouchala, o ty už jsem vám i mluvila, Billyho Summersa mám nachystanýho, Joea Hilla aktuálně poslouchám, to jsou povídky, Znamenitá mrtvola si taky brzo řekne o svý slovo. Nicméně, já mám Stephena Kinga hrozně ráda, ať už jako autora, a čtu hrozně moc ráda jeho knížky, tak se mi i hrozně hezky poslouchá a moc ráda ho poslouchám. Takže pak si poslechnout pohádku, která má v té knižní podobě něco kolem 700 stránek, si myslím, že bude moc fajn a moc příjemný. Těch novinek je samozřejmě víc, těch knížek je tady, nebo těch audioknížek, je tady velikánská spousta. Kdo mě sledujete na Instagramu, tak můžete celkem pravidelně sledovat moji rubriku Čtyři uši, kde právě vám vždycky představím pár těch úplně nejžhavějších audioknižních novinek, které mi přibyly. Když už jsme u těch audioknížek, tak u nich ještě chvíli zůstaneme, protože jsem se stavovala na stánku Audiolibrixu, se kterým mám taky takovou menší spolupráci, hodně využívám právě jejich aplikaci k poslechu audioknížek a vyzvedla jsem si tam takovouhle samolepku, kterou si brzo asi plácnu na notebook k mým dalším takovýmhle jako samolepkám. Loni, jestli si vybavujete, jsem měla takový ten hezký audioknižní plecháček černý, tak letos jsou hrnečky bílý a keramický, takže i pro ten jsem si došla, páč prostě hrnečků není nikdy dost. A loni jsem si u nich vyzvedávala právě i tuhle tu lahev, kterou jsem pak ale na hudebním festivalu u nás na Kozemhrádku ztratila. Někdo mi vyhodil, zbalil jí prostě se všem ostatním bordelem. Takže jsem letos ukořistila jednu z posledních, protože se mi z ní hrozně dobře pilo, vyhovuje mi, plastová je lehonká, zároveň je dost jako nezničitelná a neteče, což je obrovský plus, protože já mám doma lahev ještě s malým princem a ta jako protejká a nedá se s ní moc nikam jít. Takže jsem prostě potřebovala novou Audiolibrixovou flašku na pití. Zároveň momentálně jednám o spolupráci s nakladatelstvím Canc, který mimo jiné vydal knížky Honzy Hlubka. Byl to Les, Rouzí a další věci. O těchto těch audioknížkách jsme s Honzou měli taky společný stream, tady vám ho někam nazdílím. Vypadá to, že s těma navážu nějakou spolupráci, uvidíme, jak dlouho doba bude. Nicméně jsem od nich dostala takovouhle parádní klíčenku s takovou jako kardiologickou,
a plasku. Jsem pro chaos, kterou si přidám na svůj plackový batůžek. A u nakladatelství Epocha mám, jsem ještě ke knížce dostala takovouhle rytířskou placku, což je taky super a taky přijde na batůžek. Možná si dám na ten svůj velký kožený batoh, který mám oplackovaný, i tohle, protože to se mi jako dost líbí. Že mi to hodně fajn, hodně zábavný. Uvidíme, jak dopadne ta spolupráce, to se v každém případě zavčasu dozvíte a pak vám představím ty knížky, možná v rámci rozhovorů, streamu a recenzí i jednotlivý autory. Uvidíme, jak to doladíme a jak to celý dopadne. A velkou samozřejmostí byl samozřejmě stánek hosta, který tam měl technicky vzato stánky dva, protože zvláště nakladatelství host, zvláště redakce a časopis hosta. Takže já jsem se nejdřív stavovala právě na stánku toho časopisu, protože Honza Němec, který tam dělá redaktora, který na tom stánku časopisu právě byl, avizoval, že mají nový tašky a nový trička, což je něco, co mě jako nesmírně nalákalo. A uznejte, že to prostě člověk potřebuje, že jo. Takže tu mám hostovský tričko s Marcelem Proustem, který budu určitě nosit velice, velice ráda. Původně jsem chtěla S-ko, ale S-ko došlo, takže mám M-ko, který mi bude asi trošku větší a volnější, ale myslím si, že to některá neva. Já mám časopis host i předplacený v elektronické verzi a hrozně ráda to čtu, vždycky se každý měsíc těším na nový číslo. A pak jsem si pořídila právě ještě hostovskou tašku s citátem Jacka Kerouaka. Těch citátů a těch obrázků je poměrně i dost za mě. Já jsem se vybírala autory, který mám ráda, který čtu, který pro mě nějakým způsobem něco znamenají. Teď právě trička a tašky už by měly v tomhle týdnu být i na webu časopisu Host na e-shopu zkrátka, kde si je budete moct objednat. Teď byly vytvářeny právě nově pro veletrh, ale v současné době už by měly být dostupný i všem ostatním, takže já se pokusím vám to nahledat, ten e-shop na tom webu, a sem dolů vám to taky nazdílím, kdybyste někdo toužil po vlastním triku a po vlastní tašce. No a pak jsou tady knížky, nový hostovský. Já jsem věděla, který knížky si z veletrhu právě od hosta budu chtít odvíst. Věděla jsem, který knížky mě zajímají. Ne všechny teda ještě vyšly, takže možná ještě během léta mi nějaký hostovský novinky přibydou. Nicméně teď bych v tuhle chvíli měla být až do léta celkem vybavená. I jsem tam ještě jednu knížku nakonec přidala, protože mě na ní právě program veletrhu dost nalákal a usoudila jsem, že je to téma, kterému bych se ráda věnovala. Tou knížkou, o které jsem teď mluvila, je U severní zdi od Petry Klabouchové, což je věc, kterou já jsem říkala v tom vstupu před tím, že nevím, jestli chci teď jako aktuální čististví, je to téma, kterému se chci věnovat, ale vzhledem k tomu, že mi ho zdává celkem jako dostatek prostoru a volnou ruku v tom, co kdy budu číst, který výstup, jakoby na kterou knížku vyjde, nevyjde, jak moc si dám třeba odstup od těch novinek, co mi posílají, jak moc si to rozhodnu rozvrhnout si podle sebe, tak jsem si říkala, že minimálně doma tu knížku mít můžu. A Petra Klabouchová mě svým povídáním a představením té knihy dost nalákala na to téma. Já jsem zvažovala, jestli si ji z veletrhu chci přivíst, nebo jestli si ji nechám třeba až na podzimní nadílku, nebo tak. Ale nakonec jsem si řekla, že to ve mně dost rezonuje na to a dost nad tou knihou přemýšlím a nad tím tématem. A že je to dostatek, že to ve mně tak natolik jakoby hloubá, nebo tak mě to tam nahlodává, že asi úplně do podzima čekat nechci. Je dost možný, že ji začnu číst až na podzim, to si myslím, že se klidně může stát, ale zároveň je dost možný, že to moje vnitřní pnutí bude natolik silný a natolik se bude hlásit o slovo, že budu prostě potřebovat po té knížce šáhnout dřív a chci mít tu možnost to udělat.
Co mě taky hodně lákalo, byla knížka Lampář, lodivodka a kluk z továrny na slzy, která má nádhernou tu obálku. Už jsem ji obdivovala v práci. Trošičku mě mrzí, že jsem nestihla program tady téhle autorky, ale vzhledem k tomu, že je to Češka, tak předpokládám, že to není naposled, co jsem měla eventuálně možnost se s ní potkat a vidět se s ní. Tohle by mělo být takový jako trošku fantazy. Podle anotace mi to zavání možná nějakým magickým realismem nebo podobným tématem. Ta knížka je graficky nádherná i vevnitř, kromě jakoby klasického textu má nádherný zdobení právě u těch kapitol a tak. Hostí taky velice chválí a myslím si, že by to mohlo být fajn zajímavý čtení, který bude zase trošičku vystoupením z mojí komfortní zóny, protože tohle přeci jenom nejsou úplně vyloženě 100% moje žánry. Nicméně zajímá mě téma, zajímá mě zpracování a chci trošku proniknout do tvorby další české autorky, protože já mám hodně ráda českou tvorbu a myslím si, že je důležitý číst český autory, nejenom ty zahraniční. Takže proto jsem se rozhodovala i pro tuhle knížku. Havířovina od Ivy Hač musí další česká tvorba, byť to z té jména autorky nemusí být zřejmý, nicméně ano, autorka je Češka, která se ale provdala za Itala. Ona u nás byla v loňském roce v táboře v knihovně se svojí knížkou Démon ze sídliště, která se právě odehrává v táboře a v jeho okolí. O té knižce už jsem i dost mluvila. Havířovina teď vyšla i jako audioknižka, takže jsem rozhodně zvědavá, jak to bude zpracovaný, jak to bude namluvený. Určitě je to jedna z věcí, kterou bych si chtěla moc ráda poslechnout, ale chci mít právě představu i trošku o tom textu jako o takovém, chci mít možnost se v tom trošku vrtat, vracet se k některým pasážím a tak. A navíc autorka s touhletou knížkou bude teď 1. června u nás v Jednotě, bude o ní mluvit, bude z téhletý knížky, doufám, i číst. A taky doufám v to, že už v té době budu zrekonvalescencovaná dostatečně na to, abych se tam mohla jít podívat a abych si o té knížce mohla poslechnout něco víc. Zase hodně mě zajímá téma, která se točí kolem schátralýho domu. Hlavní hrdinka by měla být spisovatelka, takže opět se dostáváme do hodně jako literárního prostředí, do nějakého procesu vytváření nějakého umění, nějakého kreativního prostředí. To jsou věci, které mě zajímají, které mě hodně baví. Zase měl by se tam otvírat i nějaký velký společenský téma a nějaký tajemství, který jako vlivem různých okolností vyplyne na povrch. Jsem na to zvědavá v každém případě a vzhledem k tomu, že tady autorka právě celkem brzo bude, si tu knížku chci přečíst fakt jako teď, protože pokud budu v pořádku a budu ready, tak na to autorský čtení a na tu besedu půjdu i pracovně, budu z toho dělat zase fotky, budu z toho dělat nějakou reportáž a v tu chvíli je pro mě důležitý vědět, o čem se mluví, jaký ten text je, jakou má konstrukci, jakou má povahu. Takže Havířovina určitě padne teď brzo během asi toho mýho marození, protože ono je to dost tenoučký a zároveň to má celkem jako sympatický písmenka i odsazení, takže si myslím, že by mi to mohlo třeba. Stejně budu mít rozkuchaný břicho, jo, a budu moc dohromady jenom ležet a nebudu nic moc dělat, takže si myslím, že si k ní jeden den lehnu a za ten den si myslím, že bych ji i přečíst mohla. A jak už jsem říkala, hodně jsem zvědavá právě na tu audioknížku. Vrátíme se zpátky lehce k fantastice, protože tady mám dvě novely ze světa kosti času od Samanthy Shenonové a to je Bledej snílek a Píseň úsvitu. Tohle je malý příjemný paperback, který mi sice neladí s mýma hardbackama, který mám, což jsou teda první čtyři díly kosti času, ale ladí s těma paperbackama. A já nějak zásadně nelpím na tom, aby se mi knížky takhle třeba ze série nějakým způsobem hodily, ať už formátem, právě vazbou a dalšíma věcma. A já jsem si dávala loni v létě rereading Kosti času a Vidořádu, s tím, že jsem měla trošku v plánu přečíst právě i třetí a čtvrtý díl, který jsem měla doma, což pak z různých jako důvodů neklaplo.
ale letos bych si chtěla právě dát třetí a čtvrtý díl a chtěla bych si přečíst po tom čtvrtém dílu i tyhle ty dvě novelky. Já jsem z Kostičasu a z Vidořádu tehda právě loni v létě dělala i takový krátký čtecí vlogy, kterýma jsem spustila trošičku tady tenhle ten můj formát a koncept videí. Takže tady někam vám dám odkazy na ty první dvě videa. Určitě je budu dělat i stran třetího a čtvrtého dílu a dost možná udělám i nějaký jako kratší čtecí vlog právě tady na ty dvě novelky, kdy vám o nich něco povyprávím. Možná to spojím do videa právě o tom čtvrtém dílu. Ještě uvidím, jak to pojmu, ale na tyhle série se letos v létě míním vrátit. Už jsem si to naplánovala dávno, vzhledem k tomu, že se mi to loni nepovedlo tak, jak jsem si představovala. A tohle je prostě věc, která mi dala další impuls k tomu, že tu sérii si chci zase začít užívat, protože mě nesmírně baví. Vyšly, tuším, že už snad všechny ty čtyři díly i jako audio, minimálně ty tři určitě. Myslím si, že ten čtvrtý vychází teď někdy nebo celkem nedávno vyšel a já mám hroznou chuť si to právě i poslechnout a užít ještě jednou jako audioknižku, takže je dost možný, že letos se zmíním o téhleté sérii ještě jednou právě stran zpracování audioknižního. Co je něco, nad čím jsem neváhala ani chvíli, když jsem si prohlížela právě novinky a ty připravované věci, který host chystá, byl Cizinec v Olondrii. V Olondrii, tak. Což má krásnou obálku. A strašně zajímavou a zvláštní anotaci, která slibuje trošku cestopis, vážný společenský téma stran třeba nějakého rasismu, společenských postaveních lidí a tak. Trošku možná zase nějaký jako magický realismus a zároveň slibuje jako fantastiku, kdy ale vy putujete právě v rámci cestopisu po fiktivních zemích, což je právě ta Olondrie. Přijde mi to celý jako strašně zvláštní mix žánrů, pojetí a tak a dalších jako věcí, jak se dá literatura psát a jak se dá literatura vnímat a uchopovat. Už jsem tou knížkou listovala v práci, když nám přišla. Lehonce jsem se začetla do toho začátku a musím říct, že i styl psaní a ten vyprávěcí proces toho příběhu se mi jeví jako velice zajímavý, neskutečně poutavý a rozhodně je to knížka, která mě zaujala z mnoha důvodů a z mnoha hledisek. A zároveň si právě nemyslím, že tím, jak moc výjimečná je a jak moc žánrů, témat a všeho jako míchá do sebe, že bude úplně nějak zásadně hodně vidět, protože se obávám toho, aby to právě tady ten nesourodej jako myšmaš lidi spíš neodradil. A protože mám spolupráci s hostem, mám takhle tu možnost vám knížky jich ukazovat, představovat, tak týhle jsem se rozhodla dát opravdu šanci, protože je to něco, co mě nesmírně láká a hodně zajímá. A jsem zvědavá, jak takovýhle jako specifický žánr, protože si nedovedu představit, jak skloubit mystiku, společenský román, cestopis a fantastiku, jak to jde všechno dohromady. A jak se s tím autorka, aby jsme to správně nazývali, popere, jak to celý pojme a jak moc zajímavý příběh přinese. A jako poslední knížku od hostu tady mám jednu odborku, kterou už jsem měla v hledáčku někdy od loňského roku, ale pořád jsem si říkala, že ještě počkám, že to úplně nepotřebuji mít tak moc nutně. Nicméně teď, když jsem ji na stánku viděla, tak jsem si říkala, že tu mám jako i jiný knížky z tohohle žánru, kterým bych se letos chtěla věnovat a že to zkusím nějak skloubit všechno dohromady. A mám tady rozhovory Jiřího Trávnička s básníkem Vítem Slívou. Jeho tvorbu mám hrozně ráda. Mám i ráda Jiřího Trávnička, který se zabývá hodně literárním procesem, čtenářstvím, má spoustu odborných publikací, ze kterých já jsem čerpala i hodně do školy, hodně jsem se z nich učila. A
spojení těchto dvou autorů a nějaká spolupráce na díle mi přijde hodně fajn a hodně zajímavá. Básně Víta Slivy, jak už jsem řekla, mám hodně ráda. Tohle to jsou rozhovory hodně obohacený i o různý fotky a takovou jako fajn obrazovou přílohu průběžnou. A já jsem si říkala, že se chci o tomhletom autorovi dozvědět něco víc a nějak proniknout do jeho způsobu myšlení, zjistit, jak třeba píše, jak přemýšlí nad svýma textama, jak přemýšlí nad literaturou obecně. Jak už jsem říkala, tohle literatura a umění jako takový mě zajímá nejenom z pohledu právě třeba čtenáře nebo návštěvníka divadel, vernisáží a tak, ale i právě z toho opravdu jako odborně profesního hlediska. Proto jsem ráda, že mám tu možnost si tyhle ty rozhovory přečíst. A vzhledem k tomu, že už doma nějaký knížky rozhovorů mám, pár už jsem jich i přečetla, tak mi nevadí tohleto číst. Teď jsem si, že jo, pořizovala deníky Alena Rickmana, který vyšly teď a který jsem si brala jako odměnu za práci právě u nás v práci, což není moc chytrá věta, o který budu mluvit víc v květnovém vlogu. Teď je to spíš jen taková jakoby vsuvka, ale mám doma deníky Alena Rickmana. Teď bych si je ideálně chtěla vzít sebou do té nemocnice, takže už o nich možná brzo uslyšíte. Původně jsem myslela, že si vezmu tuhle, ale ona je dost na kvalitním papíře. Má i, byť je to paperback, dost kvalitní ten paperback. A ta knížka je jako neskutečně těžká, protože má právě ten těžký gramážový papír. Takže spíš se vezmu Rickmana, který je sice jednou tak tlustej, ale paradoxně je o více jak půlku lehčí než tohle. A Víta si nechám prostě na jindy. A určitě vám o něm něco povím, možná z toho udělám nějaký samostatný video a představím vám i jeho tvorbu, jeho básně a tak uvidím ještě, jak to vymyslím. Nicméně za tyhle ty rozhovory jsem moc ráda a jsem ráda za tu možnost, že je můžu mít. Přijde mi i fajn, že jsou to právě rozhovory, že jsou i rozdělený do takových, řekněme, tematických kapitol, nevím, jestli to bude vidět teď, tak si to můžu tak jako průběžně dávkovat během jednoho, během třeba celého roku, dvou let, tří let, jak zrovna budu mít chuť a náladu a není to román, který budu chtít přečíst na jeden zátah, aby mi nic neušlo a abych ten příběh měla nějakým způsobem konzistentní. Tak a jsme na konci, to bylo všechno, co jsem vám chtěla říct a teď se ještě na minutku vrátíme zpátky na veletrh a do těch prostor, protože vám ještě něco možná povím a ještě vám něco málo ukážu. Čo je, ty vole, proč jsem tím udělala ilustrace, co jsem to udělala? Tak, to byl můj letošní svět knihy, doufám, že jste si ho užili, pokud jste byli, případně, že jste si ho užili prostřednictvím tohohle mýho vlogu. Doufám, že se vám nějakým způsobem líbil, že vám to třeba něco dalo, něco vám to přineslo. Mějte se krásně a uvidíme se brzo u nějakého knižního nebo audioknižního videa.